Poprvé. Jak by se ti tady? Jo, je to tady pěkný. Oblíbená barva? Červená. Kolik máš tady sebou bod? Žádný. A už si ochutnal Amber Toasty? Samozřejmě, ale v Čechách. A jsou dobrý? Jo, jsou. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Oh baby, it's the ultimate feeling. Jak se podle tebe daří naší práci v ateliéru? Tak naší práci v ateliéru se snad daří dobře, protože včera jsme se hezky seznámili, dneska jsme už udělali nějakou konstrukci filmu a od zítřka bychom měli snad už začít konečně natáčet a do soboty to snad stihnout. Kolik jsem měl minulý turnus obdivovatelek? No, tak to není úplně otázka na mě, to je spíš otázka na ně. Já to si nemyslím, že bych tady nějaký měl, ale pokud ano, tak se zeptejte přímo nich. Kolikrát se týdně myješ? Já se myji raz, dva, tři, čtyři, každý den. Co se říká na Ambroziádě, když se pšíkne? Gratulujeme a posíláme písničku. How you get so fly? Say sugar, sugar, how you get so fly?